Realme je na našem trhu, no, je tu, ale už ne tak moc jako ještě před rokem. Dlouhé měsíce bylo ticho po pěšině, nic. Ale to jsme zatím dostali jen hrstku levných sobě podobných kousků, jako je tohle Realme C55, které je velký upgrade oproti předchozí generaci, ale oproti ostatní konkurenci našeho sponzora ani mě extra nezaujalo. Populární powerbanka Volt Hub Pro je zpět a lepší než dřív. Kovový design v zelené vypadá stylově a dělá se ve třech verzích. Máte na výběr z hezky tenkých 10 000 mAh, 20 000 nebo rovnou 26 800. Všechny mají ale dvě USB-A a jeden USB-C výstup. Umí 20W power delivery nabíjení, 22,5W quick charge 3, mini display ukazuje kapacitu a v balení je rychlonabíjecí kabel s adaptérem. Odkaz na tyhle powerbanky za super ceny najdete dole v popisku pod lajkem a odběrem, jako vždy. U levných telefonů skoro nikdy nelze říct, že jejich předností by měl být design. Ale u Realme C55 to rozhodně platí, podle mě. Neříkám, že je design nějak extra výjimečný, ale líbí se mi. Tvary jsou módně ploché, což má spousta z vás ráda. Modul těch dvou foťáků je pak pouze naznačený jinou úpravou plastu, který je kolem nich lesklý a hází pěkné odlesky. Ze zad vystupují ovšem opravdu jen ty dva foťáky, které jsou větší, než by musely být. Určitě ale vypadá to prostě pěkně. I ten displej má zde výrazné 2,5D zaoblení skla, takže je příjemnější ho používat a vytváří dražší dojem z konstrukce. A když jsme u toho? Jo, tohle je pochopitelně komplet plasták, ale v dané cenovce na mě působí z podobných telefonů asi nejlépe. Nejlepší plasták. Ten plast na zádech má totiž alespoň v této krásné zlaté verzi hrubší povrch. Cítíte na něm na dotyk drážky, které lze i vidět. Má takovou broušenou texturu a působí vážně mega dobře. Celková kvalita konstrukce působí parádně a velice bytelně. Pochválit mohu také přední stranu. Jasně, nejsou to nejtenčí rámečky, ale nejsou rozhodně ani nejtlustší na danou cenu. Boční jsou celkem tenké a i když je tu IPS display, tak má přední kamera průstřel. Ten display jako takový ale patrně moc nepotěší. Jedná se o 6,72-palcový IPS panel s Full HD rozlišením, 90Hz frekvencí a jasem maximálně 700 nitů na slunci. Čitelnost není tak špatná, jak byste možná čekali. Vlastně byla hodně fajn na poměry podobných displejů. Jen prostě stačí menší úhel náklonu a už se mění barvy displeje. Obraz není tak extra krásný, nic moc kontrast. A najdete v této cenovce občas už i něco lepšího. OLEDy. Jinak na dané displeje standard. Hezký standard. Čtečka otisků prstů na boku je spíše podprůměr. Nereaguje tak spolehlivě a rychle jako jinde. Vibrační odezva je průměr dané třídy, stejně jako třeba síla signálu a podobně. Je tu ovšem pouze jeden hrající reproduktor, žádné stereo a zvuk je dost podprůměrný. Nejen kvalitou, ale i hlasitostí. Realme prezentuje speciální funkci 200% hlasitosti, ale to vesměs dotáhne hlasitost na úroveň, kdy jen stěží dosáhne na ostatní podobné repráky. Ale ta hlasitost je na úkor logicky ještě nižší kvality. Hardware pak rovněž bohužel moc mile nepřekvapí. Realme se snaží hrát hodně na paměť. V základu je na našem trhu 6/128GB verze a můžete mít i 8/256GB. U levného telefonu, který má navíc i microSD slot. Avšak pokud tolik paměti nepotřebujete u telefonu této třídy, stejně tam moc náročných velkých her nebo natočených videí nebude, jelikož na to tenhle telefon ani není stavěný, tak zjistíte, že by vlastně bylo lepší mít zkrátka jen lepší procesor. Helio G88 není špatný chipset nižší třídy. Na nějaké ty lehčí hry stačí a pořád mnohem lepší než nějaký Unisoc. Navíc je prostředí Realme UI, tedy Color OS, tedy Oxygen OS, všechno je to stejný, celkem nenáročné. Telefon běží v těch 90 Hz líp, než jsem čekal. Pořád to ale není plynulé používání. Na domovské obrazovce a v nastavení jo, ale aplikace jsou pomalejší, škubnutí animací není výjimečné, vůbec. Každou chvilkou cítíte, že je tu slabší levný hardware. Jde to vážně znát. Pořád. S tím prostě ani nadstavba nic neudělá. Líbí se mi ovšem vůbec mít nové Realme UI 4.0 s Androidem 13 na takto levném telefonu. Tahle nadstavba je podle mě fajn a na takto levném kousku vynikne tak nějak ještě víc než jinde.
působí na danou cenu netradičně velice moderně, má spoustu možností, ale zároveň vám nic necpe. Je taková hrozně elegantní. Opět na daný hardware, danou cenovku. Podle mě je software přednost telefonu. Jen tedy ne v tomto konkrétním kousku, který jsem měl já. Já jsem dostal na recenzi totiž nějakou divnou verzi z jiného trhu, která mi nabízela předinstalovat nějaké ruské apky či co, je tady Yandex a podobně. Nebojte, pokud si Realme C55 koupíte na našem trhu vy, tak tam moc aplikací nebude, žádné Rusko, všechno bude, jak jste zvyklí. Stejně tak najdete v telefonu novou funkci Mini Capsule, což je kopie Dynamic Island z iPhone 14 Pro. Dost levná kopie. U Realme to totiž funguje pouze jako pop-up okno, když zapojíte nabíječku, když se telefon dobije na 100%, nebo když spotřebujete 90% dat z vašeho plánu. To je vše. Je to jen hezčí pop-up okno pro tyhle tři případy. K ničemu. Takže mi ani nevadí, že zase můj kousek to z nějakého důvodu neměl, tuhle funkci. Ale jiná funkce, kdy posílá telefon zvuk do bezdrátových sluchátek i drátových najednou přes svůj jack, je celkem zajímavá. A když jsem byl u té baterky. 5000 mAh je dost, ale výdrž nebyla pro mě ani s tím slabým procesorem extra super. Díval jsem se v průměru na 6, občas 6,5 hodin zapnutého displeje. Někdy víc, jindy míň. To není rozhodně špatné, vlastně je to dobré, ale od tak slabého procesoru s takovou baterkou jsem čekal víc. Je tu ale 33W nabíjení, které vás dostane za 30 minut na 50% a 100% zabere asi hodinu a čtvrt. To je hodně fajn. Poslední zastávkou jsou jako obvykle foťáky. Nebo, no, na zádech je pouze jeden 64-megapixelový foťák, který je dost malý. 2-megapixelový senzor pro hloubku ostrosti jakoby nebyl. Ten hlavní foťák umí ale občas překvapit. Neříkám, že je nějak extra výjimečný, ale některé ty fotky jsou opravdu hodně hezké. Tady květina? Paráda! Když se foťák zrovna nezalekne kontrastu, tak jsou barvy pěkné a fotky mají hloubku. Hlavně na silném slunci jsou ale snímky někdy přesvětlené a trochu přeostřené. Dvojnásobný digitální zoom je potom super, velice dobře použitelný. Určitě byste ho měli používat. Na všechny vzdálenosti. Pětinásobný zoom si ovšem nezaslouží tlačítko. Nepoužívat? Hruza akorát vám zkazí dojem z foťáku. Což udělá stejně ale potom ošklivé Full HD video, bez dobré stabilizace. Přední 8-megapixelová kamerka umí opět překvapit někdy díky přidané ostrosti, což pomáhá, ale je to spíše průměr. A málem bych zapomněl na noční fotky. Bez nočního režimu, měkké a vždycky lehce rozmazané. S nočním režimem daleko ostřejší. Ale pořád není obraz moc kvalitní a telefon lehce ořízne fotku s nočním režimem, což nepomáhá. Dělá to asi kvůli stabilizaci, avšak to kvalitě stejně zas tak nepomáhá. Je to ostré, ale zase více vidíte šum a různé ošklivé kazy. Mimochodem, večer jsou fotky mázlé a přes den taky, když fotíte jednou rukou. Stabilizace vážně není moc dobrá. Teď si můžete říct, hej, co chceš za 4399 korun, 182 eur. Ano, tolik teď po menším zlevnění 6/128GB verze Realme C55 stojí. A je to hezká cena za ten design a software. Ale není to extra výhodná hodnota. A jasně, můžete mít za 5000 korun tu verzi 8/256GB, což může mít své kupce, jelikož se tolik paměti v dané cenovce často nevidí u zavedených značek. Ale já bych stejně šel jinam. U Realme se mi líbil design, software, nabíjení, za dne umí občas překvapit foťák. Ale víte, co stojí jenom o 300 víc? 4/128GB verze Redmi Note 12 4G, které jsem recenzoval. A to má doslova všechno lepší. Super 120Hz AMOLED display, stereo repráky, má i širokouhlý foťák, stejně rychlé nabíjení, lepší procesor, delší výdrž, lepší čtečku. To je prostě lepší telefon. Jasně, Android 13, nové MIUI 14 moc nezměnil, takže to pořád nemusí být váš šálek kávy. Ale Redmi bude stárnout mnohem lépe než Realme. Ostatně i to Realme u nás prodává za 4000 Narzo 50. To má jen 4/64GB, ale stejná baterka, nabíjení i display plus procesor Dimensity 810 s 5Gčkem. To pofrčí úplně jinak. Má Android 12, ale já bych to možná obětoval. Stejně jako u Motorola Moto G32.
Za 4000 korun dostanete vesměs stejný displej, Snapdragon 680, širokouhlý foťák, výbornou výdrž, čistý Android, pokud jste fanoušky. Zase celkově za mě lepší telefon. Záleží na vás, jak moc chcete podporu u takto levných přístrojů. Já spíš hodnotím lépe hardware. Zkrátka jsou všude kolem Realme C55 výhodnější kousky. Jsem rád, že Realme zase začalo pomalu vydávat u nás alespoň něco. A tenhle telefon má nějaké plusy, ne že ne, rozhodně. Celkově bych však vybral něco jiného, jak jsem říkal. Což je vážně škoda, protože ten design, kvalita zpracování plastu a nadstavba tak levnému kousku neskutečně sluší. Ale reálné používání a životnost telefonu je zejména u levných modelů u mě zkrátka mnohem přednější.